Formativní a sumativní. Na jakoukoliv půjdete přednášku, jakýkoliv si pustíte webinář na YouTube, že jich tam je hodně k formativnímu hodnocení, téměř v každém uslyšíte a uvidíte citát s kuchařem a s polévkou. Tak já jsem si ho dovolila nevypustit, protože může docela dobře vysvětlit, osvětlovat to, jak to s formativním a sumativním hodnocením je. Když kuchař ochutnává polévku, jedná se o formativní hodnocení, když polévku ochutnává host, jde o hodnocení sumativní. Asi nám z toho vyplývá, bych se vás moc chtěla ptát, jak tomu rozumíte. Asi nám z toho vyplývá to, že když jí ochutnává kuchař, tak má ještě příležitosti s tou polévkou něco udělat, nějakým způsobem jí vylepšit. Když jí ochutnává host, tak už dává nějaký finální komentář. A co se týče formativního hodnocení, tak to spojení s hodnocením, se slovem hodnocení, není úplně výstižné z toho důvodu, že se může zdát, že to je jenom hodnocení. A my dojdeme k tomu, že formativní hodnocení není jenom hodnocení, je to celý nějaký proces, balíček. A slovo hodnocení často může reprezentovat jenom nějaký konečný rozsudek místo příležitosti zareagovat a zlepšit se. A ten balíček těch strategií, které se pokusíme společně projít, nám právě ukáže, jakým způsobem bychom toho mohli docílit, jakým způsobem dětem pomoct nebo žákům pomoct, aby se ve svých výkonech ve škole mohli zlepšovat. Snad. Tak sumativní a formativní. Tak já jsem to zkusila takhle nějak jako zhrnout. Sumativní je závěrečné, koncové finální hodnocení, které se zaměřuje na to, zda a v jaké kvalitě žák ovládá nějaké učivo, nějaký výstup. Je orientované na minulost, tedy popisuje to, co bylo. A mě hodně pomohlo, když jsem to zkoumala, že jsem si představila, že směřuje ven z té třídy, tedy že jeho adresátem je žák někde venku v rodině, respektive jeho rodič, možná škola jako celek. A to sumativní hodnocení může mít různou podobu. Nejčastěji v našich školách asi používáme známky, ale můžou to být body, procenta, razítka, slovní hodnocení taky. A klasickým příkladem sumativního hodnocení je i vysvědčení. Kdežto formativní hodnocení je hodnocení průběžné, které se zaměřuje na sledování pokroku. A jeho cílem je udělat to tak, aby žák díky tomu formativnímu hodnocení mohl dosáhnout stanoveného cíle ve vyšší kvalitě, než se mu to daří teď. Orientuje se na budoucnost, na to, co bude, jakým způsobem žák ten svůj výkon může upravovat. A mně zase pomohlo ven a dovnitř si představit tu třídu, ve které je konkrétní žák, učitel a jeho spolužáci. Takže to formativní hodnocení pro mě směřuje dovnitř té třídy. Formativní hodnocení může mít podobu slovních komentářů, ale často se můžeme setkat s tím, že formativní hodnocení rovná se slovní hodnocení, abych to ráda vyvrátila. Není to tak, bavila jsem se o nějakém balíčku, on je to spíš mamut, než malý balíček toho, co do formativního hodnocení všechno patří. Každopádně slovní hodnocení je jenom jednou ze součástí toho, co k formativnímu hodnocení můžeme řadit. Mohla by to být ústní zpětná vazba, může tam používat kritéria kvality a tak dále. Já jsem si dovolila ještě nachystat takový infantilní příklad se dvěma dětmi a to může být Sára a Franta. Bude to příklad trochu přitažený za vlasy, ale když jsem o tom přemýšlela, tak mě taky hodně pomohlo, abych tomu procesu líp porozuměla. Představte si, že Sára a Franta chodí do stejné školy, do Ačka a do Bčka, mají každý jinou paní učitelku a učí se to stejné. A může to být, často mě pomáhá třeba ten příklad vyjmenovaných slov ve třetí třídě, jako prvostupňařka si tam dovolím dávat ty příklady z prvního stupně, tak se učí vyjmenovaná slova a jejich cílem na nějaké období je psát správně i po obojetných souhláskách uprostřed slov. Můžeme si to představit to období jako třeba čtvrtletí. Sářina paní učitelka se rozhodne, že bude dávat dětem obden diktát, ve kterém bude ověřovat, že děti té dané látce rozumí, trénují to zapisování těch jíček a bude jim je známkovat. Dává jim známky a Sára během těch 2,5 měsíců nazbírá spoustu známek. Na začátku ty známky nejsou úplně dobré, lítá tam nějaká 4, 3, ale pak se dostaneme na konci toho období k tomu, že Sára
řekněme, zvládá většinu doplnění správně. Franta ve vedlejší třídě má paní učitelku, která zaujala podobnou strategii, tedy obden může dávat dětem nějaké testy, diktáty pro cvičování. A rozhodla se, že ty diktáty nebude známkovat všechny a že bude dávat dětem informace o tom, jak se jim daří prostřednictvím nějakých smluvených značek a krátkých slovních komentářů. A mohla začít třeba tak, že to slovo, které to dítě napsalo špatně, jenom podtrhla. Případně dala značku na ten řádek, kde to dítě udělalo chybu. A vedla děti k tomu, aby si k tomu cvičení doma znovu sedli, nebo i ve třídě, ve škole, a aby si sami tu chybu našli a opravili si ji. Doplnila to nějakým krátkým komentářem a dávala takhle dětem zpětnou vazbu o tom, jak se jim daří a co mají zlepšit, aby se jim příště dařilo lépe. Příklad, že se mohla napsat, že se dětem třeba daří vyjmenovaná slova, ale chybují ještě ve slovech příbuzných třeba. A doporučila, co to dítě má dělat, aby se mohlo zlepšit. Na konci toho období, dejme tomu toho čtvrtletí, Franta došel k tomu, že většinu, velkou část z těch doplňovacích cvičení nebo z psaní zvládá taky velmi dobře. Můžeme říct, že Sara a Franta na konci toho čtvrtletí mají vlastně stejně kvalitní výkon, podávají stejně kvalitní výkon, jsou na tom stejně dobře. Ale kdybychom se podívali na jejich čtvrtletní vysvědčení, tak Sara bude mít na tom vysvědčení, a teď říkám, je to utažené za vlasy trochu, bude tam mít dvojku a Franta tam bude mít jedničku. Přestože na tom ty děti jsou výkonnostně úplně stejně. A Frantova paní učitelka sledovala ten pokrok a hodnotí to, kam Franta došel na konci nějakého období. Kdežto Sářina paní učitelka se podívá do svého notýsku a vidí tam 4, 4, 3, 3, 2, 1, 1 a řekne si, no jo, milá zlatá, z toho já jedničku nevyčaruju. A fuk, je tam dvojka. A říkám znovu, je to přitažené za vlasy, ale mě to hodně pomohlo si vyjasnit to, že, nebo jeden z citátů, který najdete v knize Zavádění formativního hodnocení. A to je to, že bychom děti neměli známkovat, dokud se ještě učí. Protože pokud jsou v tom procesu, mají mít právo na nějaké tréninkové pole, na to, aby si vlastně beztrestně zkoušeli to, jak se jim daří.